Tyhle se nikdo ani. Žádná dokumentace nepsala. Dáme něco na YouTube. To bylo jenom kvůli tobě. Běží to je na to. Tak Kola má narozeniny, je to den nevtění. Počkej, já ho natočím taky. Tohle nestálo za to. On si to ani nevšiml. To nestálo za to. Tak počkej, já hodím kamo. No jasný. Ano, Martin se připravuje. Ano, jedeme. No, to byl Luboš. Měl by se zlepšit. No. Tak kdy bude ta líbačka, Luco, co? Ser se na líbačku. Yeah. Oh yeah. Ty on jí dal. Cože? Luboš, že dal jednu. Máš jí celou? No, mám jí rozpůlenou. A Luboš nám poví, co k dnešnímu zážitku tady? Láskavý pro všechny. Výborně. Ještě, máme samozřejmě. Ale Nikolka, hezky. Tyhle krásničovi to jede, viď? Kurňa, tomu chutná. Je taky. Tomu taky chutná. Ale nemám co zatím. Baka hraju, jo. Baka hraju. Ježíš, tamhle ty jsou unavený, pojďte se na ně. Ty jsou ospalí. Vždycky mi tam jedna zůstane, ty vole. Já ti dám jedna, ty vole, já ti dám jedničku. Já když si... Chudák, že ti sobě jo, tak počkej. Tak vidíme mistra tady dnešního dne, utkání, ano. Ano, pozbuďte diváky, chviličku. Omákáme kouli, ano. A hod na hovno, jako vždycky. Já mám taky kouli. No a já dvě. Ty máš kouli? Velkou kouli. Já dvě. Já tam jdu. A co by bys nám pověděl k dnešnímu večeru, pane? Je to úžasný. Je to úžasný, výjimečně vydařený večer. Ty co je to za ksip? Jeden z nejlepších. Vy nám něco povězte, pane? Nic? Jak nic? Povězte nám něco. Ne, to se ruší. Se netrefí. Tak já jdu. Výjimečně úžasný večer, vy nám taky něco povězte, pane. Vítej, ty vole. Vítej, ty vole, no tak to bylo hezký přivítání od vás, ano, děkuji. Vy nám taky něco povězte k dnešnímu večeru. Nashledanou. Tamhle, Peťa. Peťa nám taky něco povídá, no, to bylo online vydařelý. A tady mladá slečna nebo paní, ježiš, to je ale, jo, takže mladá slečna. Jak počkej, já tady dělám kameramana. Vedu, pověz nám dneska něco k dnešnímu večeru. Ježi, vy tady chlastáte. Já to tady natočím všechno. Vy nám taky něco povězte k dnešnímu večeru. Něco. Upravte se slečny, jdu hned za váma. Počkejte, vydržte, už jsem u vás, ano. Povídejte, jen se nestýďte se, rozdejte to. Vůbec se nebojte. Nebojte se, rozdejte to, řekněte to na plný pecky. Co si o tom myslíte? A je to tady dobrý, ne? Je? Ano, povězte, slečno, mladá paní, povězte nám. Teď jsi jak ten srska, chcete nás. Teď jsi jak srska, chcete nás. Ale Standa už má počepicí. Já ho vystřídám, nemá. Nemá, on se do toho trochu vžil. Ale kdo hraje?